Vše připraveno, můžeme začít. Je vyhlášená 3-minutová kola. V červeném rohu Emil Barták, 24 let. Mistr MMA 150 cm, 125 kg. Proti mu Alexandr Cverna, 39. Mistr MMA 187 cm, 133 kg. Jak jsem vám sliboval, nebude to žádné jen tak, a nebylo. Na to, že jsem ze stejného dílu. Jirko, kolik máš ještě, když jsi tam zaskočil? Máme tady konec zápasu. Viděli jste v závěru hned úvodního kola. Bylo dobré páčení, dobré škrcení i od Alexandra Cverny. V tomto zápase MMA vítězí Alexandr Cverna. K.O. v prvém kole. Měl se tam pár tady kůderů. Hned na začátku. Máme tady ceny. Ano.